Dámy a pánové, vítejte u dalšího a dnes bohužel i posledního videa na hru Transport Fever 2. Tahle hra byla fantastická, podívejte se, jak se nám krásně zvedl náš headquarters. To je ta zlatá socha, co to tam je? Týpek s nějakým letadýlkem. Sterak dary transport. Tak to je fantastický. Dámy a pánové, tahle hra je fajn. Měli jsme z ní krásnou sérii, hnedka na hromadu videí. Odjeli jsme vlakem, autobusem, lodí i letadlem. No a dneska to uzavřeme tak, abychom odletěli tím největším letadlem, co je k dispozici. Já myslím, že tahle série měla velký úspěch. Já si myslím, že jsme ji zvládli krásně pokryt. Už tady není v podstatě nic, co dělat. Ukázali jsme si všechno. Nicméně v tento moment, dámy a pánové, ještě jedna věc, kterou jsme si neukázali. Letadla jsou neuvěřitelně ziskové. Hrozně. 5 milionů až 7 i 8 se mi podařilo. Žádný dluh už nemáme, 40 milionů na účtě. Já už chci odjet na ty Bahamy, pověsit tady svůj transport nesmysl na háček a běhat po pláži jako na háček. A v tenhle moment udělám ještě jednu věc, aby jsem si tuhle budoucnost pojistil. A to je, že postavíme ne tyhle malinkaté letišťátka, ale tyhle největší letiště. Co mi to úplně seklo? Dějte na to, jo? Tohle jsou letiště, které nás budou stát hromadu peněz. A hlavně umožní, aby tady přistávala obrovská, obrovitá letadla. Tak to jsem zvědavý, jak se nám to podaří, protože abychom umístili tady tuhle věc správně, budeme potřebovat jednu věc. A to je za A. Prodat všechna letadla. Měj se krásně. Měj se nádherně. Užívejte si. Já nevím, kam ty letadla půjdou, jo? Možná nějakého privátního sektoru. Důležitou věcí, dámy a pánové, že to nám ještě dá trošku peněz navíc. Všimněte si, jak to skáče. My budeme totiž potřebovat hodně peněz. Víte příběh jisté postavy z historie WoW univerza, které se říká Gul'dan? Je to jednoduché, dámy a pánové. Je to jednoduché. Ten týpek vyzdvihl ze dna oceánu v podstatě něco, nebudu to spoilovat, není to asi taková novinka, v každém případě došlo tady ke vyzdvihnutí. A to je podle mě velmi důležité, protože vyzdvihávat, to budeme. Takže já tady zkusím postavit, já tady zkusím umístit, jo. A on to řekne, ne, kolize, peripetie, katarze, všecko. Takže, musíme vzít terraformaci a udělat tady pořádnou terraformaci, což bude asi chvilku trvat, ale to nevadí. Co by člověk neudělal pro peníze, že ano? Teda chtěl jsem říct pro lidi, aby mohli cestovat a zažívat. Ano, to je ono. Tak co s tím letištěm, už se tam tady vejde? Tak, to vypadá dobře, můžeme to nalepit rovnou na to. Tak, to je ono, 16 milionů, tak to nebylo tak drahý, když teda počítáme jenom výstavbu toho letiště, když nepočítáme tu teraf. Kolik nás to stalo? Jsme měli jak 50 milionů, ne? Ježíš. Dobrá věc, dámy a pánové, že infrastruktura tady je. Tohle byla ta jednodušší část. Problém je v tom, že tady tohle letiště bude mnohem složitější, protože to je, jak to říct, v obchvatu. Ale my to samozřejmě ten přístav tady nemůžeme zrušit, protože jakmile zrušíme přístav, no tak co, jak budeme přepravovat dřevo, když ho nebudeme mít. To znamená, že já tady zruším tuhle srandu, ano. Nejenže mi to stojí prachy, krucifix, ještě to tady musím celé předělat. Všecko půjde pryč! Jasně. Tohle bude muset postavit čikmo. To otázka zní vůbec, jestli to tady vůbec. Ty krásu, jak to tady mám nacpat asi. Ježíš. O můj bože, ok, ty brďo, no tak počkej, teďka musíme vymyslet, jak to tady umístíme, aby to tady sedělo. Ale tady by to možná šlo takhle. Takhle by to možná šlo tady. Jo. Takže takhle, tak tohle bude sranda teda. Já fakt už beru dno oceánu, pomalu mi přijde. Neuvěřitelná sranda. Takže, jak to tady vypadá? Trošku lepší. Tak a teďka tady tuhle srandu, tady tuhle krásnou pláž, dámy a pánové, přeměníme na kámen. Zde. Přesně. Řeknu vám, když člověk má peníze, tak ten život je teda o dost jednodušší, jo. Já jsem si vytvořil pole, lány, útesy a skály, kopce a hory. To všecko z přepravy dřeva. Někdo z vás psal, že to bylo dřevo z mého Yggdrasilu, proto to bylo tak drahé. Ano, dámy a pánové, my tady děláme jak Marvel univerzum. V minulé sérii jsme tady udělali jsme tam Yggdrasil a v dnešní sérii ho prodáváme. To dává smysl. Ok, jak jsme na tom? Dost dobrý, ještě tady musím udělat tady tuhle přistávací srandu. Bohužel to bude asi fakt jako drahý, protože tohle je už ze dna oceánu. Ale už to skoro máme! Už jsme to skoro terraformovali. Hej, to letiště postavit byla hračka.
udělat ten terén, to bylo peklo. Milion sem, milion tam, to je nádhera. Počkej, teďka by tady mělo být, už by tady měl být bodíče. Ano! A dokonce propojeno. Nemáme prachy. Hele, já jsem počítal s tím, že se nemusím půjčit. Všimněte si, byl patch a teďka už tlačítko půjčit a vrátit je vypadá jinak. Z toho mám radost. Že tyhle dvě tlačítka byly pravděpodobně ty nejpoužívanější, co jsem kdy v životě používal. Ale dáme a panové, zpět teďka k výdělkům. Zpět k výdělkům a k ziskům, protože teďka to bude sranda. Že tady přímo postavíme tuhle legrácku. Tak, co dále musíme samozřejmě udělat, je propojit cestu. To znamená, že my tady musíme udělat. Dáme tady tuhle. A povedeme to nějak tady. Kriste pane, kolikže? Protože tady jsou ty přistávací srandy, přesto nemůžeme jít. My musíme sem 2 miliony za most. Jojo, gg, ale to vydělá zpátky ty prachy, já si tomu věřím. Bridge Pillar Collision. Hra nemůže prostě dělat velké úseky. Takže, mělo by to být OK, mělo by to být v pohodě. S tím, že autobus, který přepravuje, by měl přepravovat pořád. To dřevo by tady mělo být, mělo by tady, doslova by to tady mělo lítat. A letadla by se měly za chviličku teda načíst, počkej, necháme, ne, respektive spustíme hru, uvidíme, jestli si uvědomí, co je co. Počkej, a my budeme muset postavit ten další, a kurde. Protože tohle je jenom pro lidi, takže my když budeme chtít konfigurovat a postavit i na cargo. Jo dobrý, jde to i sem, díky bohu za to teda. Akorát zase musím terraformovat. Já v tom mám velkou víru, jak vidíte, utrácíme strašný prachy. Ale věřím tomu, že to bude. Protože menší počet letadel, větší náklad, znamená větší výdělky. Nebo ne? Se uvidí ještě. Já doufám, že jo, protože jinak máme problém. Tak, skvělý, máme to je hangár. Cargo jsem chtěl postavit. Tak, skvělý. Měli bychom mít lidi i tady tohle. Super, fajn. Boží, skvělý. Tím pádem se podíváme, jestli máme tady místo, abychom postavili hangár, což by tady byl, teda hangár, ne, cargo nesmyslnost. By neměl být vůbec žádný problém, tady naopak toho máme dost. Dalších 5 milionů, fuč, ideální, no a teďka už by to dokonce nehlásí žádné ty problémy, dokonce se zdá, že jsme ready. Já jsem úplně v šoku. Kolik tady tohoto dřeva ještě máte? Hej, 212, děláš si srandu? To chce další loď? Koupíme další loď, která pojede dřevopila. Dřevopila, ano, jednička, přesně tak. Tady budou jezdit dvě lodě, protože ruku na srdce, tahle to nestíhá přepravit. A takhle, nám je to jedno. Já potřebuji hlavně, ať se to dřevo dostane tam, kam má. Teď to tady chviličku necháme jezdit, abychom viděli, zdali to vstřeba. Možná, protože tady nelítá žádné letadlo. Hej, tak postavíme nějaké letadlo, ne? Nebudeme ho nutně stavit, ale prostě ho koupíme. Podíváme se, co máme k dispozici za letadla. To znamená, jsou tady velká letadla, jo? Teďka se budeme soustředit na cargo a podíváme se na to největší. Tupolev TU-240 unese 54 na jednou v rychlosti 850 km za hodinu. A není zas tak drahý, stojí jen 25 milionů jako jedno letiště, fajn. Tak jo, postavíme Tupolev. Doufám, že bude chytře létat, protože kdyby lítal tupě, tak to si asi moc nevyděláme. Postavíme tuhle srandu, tak přiřadíme tě na letadlo cargo 1. Multiple vehicles are exhausted, ale to je mi teďka fuk. Dívejte na něj. Dívejte na něj. Počkej, aha, máme tady problém. Už koukám, co je za problém? Moment. Passenger stop cannot be used as a vehicle. Jo, ono to asi, já už vidím, co se stalo za problém. To znamená, já tohle zruším. Fajn. Leď, ne? Poletím s tebou. Letadlo číslo 1. Prázdno tam máte, chlapci, prázdno. Jak to letí. No a teď by se teda mělo začít nakládat dřevo, což se taky nakládá, výtečně. Takže uvidíme, kolik nám náš Tupolev vydělá. Jsem zvědavý a doufám, že bude vydělávat spoustu peněz, protože řekněme si na rovinu, tohle nás stálo takových 70 milionů. A 70 milionů je celkem dost. Vidím ho, přistává, doufejme, že nemá nepříjemný vítr, nové voz, děláš si srandu. Dobré, to jsou nějaké slabka. Dívejte, jak letí. Smykandos, nádherná práce, samozřejmě teďka bude, to stojí 357 tisíc. Wow, tak to bude teďka zásadně v mínusu, to je jako absolutně bez debat. Ale zajímalo by mě, ono jako ve finále to bude fungovat, jo, jenom teďka musíme. Tak, zamával křídlkem, ahoj, ahoj, tak já se letím. Nicméně tady by se nám teda konečně mělo sbírat nějaké to dřevo. A mělo by to být tady celkem dost. Ale aktuálně nám tady nic nečeká, ale to je nepříjemný problém teda. Aha, to je to letiště. Já jsem klikal na hangár, nebo co? Tady, čeká 14 dřeva, to je málo, víc?
Bys měl naložit to na dřeva teda. Výborně. Potřebujeme více vozidel, dámy a pánové. Potřebujeme zásadně více vozidel. Takový nákladák? Tak to chcu. Bude to... Počkej, který to je? Totální skem, ne? To je, nikdy nezapomeňte. Měla by to být nějaká zelená. Dřevo letiště, to je ono. Takovej trak, no ty brďo. Jsem dostal chuť rád Eurotrack simulátor najednou. Kolik uneseš? 25, nice. Tak a teďka po přistání pan Tupolev by měl vydělat teda nějakých 700 tisíc, jo? To je víceméně ta částka, kterou bychom měli, ale pozor, on není ani zdaleka plně naložen. To je teďka ta věc, která přijde, jo? On jakmile se nám to rozjede, tak on by měl zásadně začít vydělat, protože teďka nosí nějakých usmrkaných 14, jo? Co to je? Co to je? On má kapacitu, která je třikrát tak větší. Takže když teďka vydělá nějakých, já nevím, asi 800? Proč to vydělává víc? Proč to vydělává víc? Já to nechápu. Ty, to je úplně stejný obnos peněz. Chápete to někdo? Hej, tyhle hry. Tyhle hry. Prostě, jak si můžu dovolit? Já kapitalistické prase za stejný počet věcí v podstatě si účtovat dvojnásobek, když to nejde takhle dělat. Takhle se nikam nedostaneme. Hele, 80, hej, tak teď to přijde. Teď to přijde, dámy a pánové. Teďka budeme pana Tupoleva sledovat, protože jestli on předtím převezl 14 a dostal na to hromadu, tak teďka bude plně... Teďka je plně naložený! Ježíš, tak to bude... Hej, tak teď mám strach normálně. Jsme v minusu 7 milionů. Já nevím, no, hele... Já jsem velmi zvědav, kolik tohle dokáže vydělat. Plně naložený Tupolev, dámy a pánové. Prosím! Skoro 6 milionů za jednu cestu! Hej, to přece nemůže být pravda! Proč by se vůbec někdo soustředil na nějaké vozidla, kdy to vůbec nemá cenu přepravit cokoliv letadlem, vzduch? Ty brďo, takové prachy! Za jednu cestu! A berete, že i zpátky vydělá peníze, proč nese kolečka? Já tomu nemůžu věřit. V každém případě v nejnovějším patchi vývojáři přidali v rámci nákladňáku nebo nákladu tady tenhle vykřičník, který znamená, že když tam věci jsou moc dlouho a je tam moc a nepřipraví se dost rychle, tak se prostě zničí, rozpad, naprší na ně, víte co. Finální počet peněz. Víc si půjčit nejde. 100 milionů. Hotovo. Teďka pozastavíme hru. Pozastav tu hru. Tak. Koupíme další tu polev. Ne, nič to již, Marek, kdybych to zrušil, no já bych se asi. Takže postavíme další tu polev, který já bych rád postavil něco na lidi. Počkej, co to je? Proč kapacita 20? 54. Jako já k tomu, já tam nechci vozit lidi v tomhle. Nebudu vozit lidi, lidi peču teďka. Ty pojedeš teda letadlo cargo pořád? A abychom to dokončili tady tuhle zločinnost, tak koupíme ještě... Koupíme dva tyhle. Dáme je na... Dřevo letiště. A tuhle linku upravíme tak, že oni budou čekat. Co znamená dřevo letiště? Čekejte tady, až budete plně naloženi. A tím pádem se dostaneme do fáze, že tohle by konečně nemělo 70%, ale max. Jaký bombardák? Tak pojď můj tupý lve. Kolik tady máme toho? A to máme 13 koleček, to je nic. To taky vydělám tak nějaký milion. Chápete to ale? Děj se, jo? On prostě přijede. Cink, 6 milionů, v pohodě, nic se neděje, když se podíváme na výdělky. Úplně v pohodě, jedním letadlem. A to máme druhé, které ještě nic nevydělává. Neuvěřitelný. Neuvěřitelný. Tak, toto je jeden Tupolev, dámy a pánové, naložený 54 dřeva z Yggdrasilu, stromu života. Druhý právě přistává, ale má nakázáno, aby čekal, dokud nedovezou další dřevo, které právě přivezli a odlétá taky. To jsou dva Tupolevové, kteří letí směrem, jak se jmenuje Triveton, tam s plným nákladem. S plným nákladem, za který, tyhle, za to dostanu 10 tisíc prostě, teda 10 milionů. Tak, vyměníme pár vozidel za lepší nákladňáky. Ať toho unese trošku více. Tady cink, 5 milionů, není problém, říkáme si, že to je problém, ale kde pak? Máme 12 milionů. A mě by zajímalo, stíneme dopravit tady to dřevo, tak aby se naplnili obě letadla, protože to si nemyslím, že půjde. Si myslím, že s ním budeme mít trošku problém. A on tam, cestou sem 4 miliony, cestou tam 5,5, no tak to je nádhera. To je úplně krása, to je fakt super, jako to musím říct, že je neuvěřitelný, kolik tyhle velké letadla vydělávají.
A to fakt máme zatím jenom cargo, jo, ještě pak tady můžeme zařídit nějaké lidi a jak říkám, oni se tady budou ještě přeprodat kolečka. To znamená, že to bude ještě další velká sranda. Proč to máš kolečka? Kde jsi nechal? Krásně se to zvládli, jsi naplněný, je naplněný. Já myslím, dámy a pánové, že tady je možnost tuto sérii ukončit, protože třeba ponorky tady nejsou, vzducholodě tady nejsou. Finální krok byly letadla, které nám vydělávají jednou cestou více než v podstatě první tři videa vydělali během celé své doby. Což je zajímavé, musím říct, že tahle hra je fajn, je to další klasický transport tycoon, který ale tentokrát funguje velmi hezky v tom směru, že přidává spoustu drobných vychytávek a vylepšení, které ostatní, a jeje, jsme trošku degradovali. Jsem trošku v dluhu, to nevadí. Které ostatní hry dělají taky, ale dělají trošku složitěji, co znamená třeba upgradeování linek nebo přidávání vozidel na linku a tak dále, je v téhle hře uděláno moc hezky a na vysokou obtížnost je hra vážně pekelně těžká. Zároveň si myslím, že nabízí dost růstu pro milovníky optimalizace, protože tady je opravdu hodně věcí, co můžete dělat. Třeba podívejte se, když máte nějaký ošklivý autobus, tak si můžete. No jo. Takové jezdí v Ostravě ještě. Takže. Definitivně za mě palec nahoru, musím říct, že hra se mi líbí, nenarazil jsem na žádné technické problémy, nenarazil jsem, no krom toho problikávání ceny, ale to jsem nakonec ignoroval a fungovalo to dobře. A co se týče grafické optimalizace, abych to ještě takhle uzavřel, já myslím, že to je úplně v pohodě. Hra vychází kolikátého? 12. prosince? Tak nějak, nebo něco takového, myslím si, že 12. prosince, což znamená, pokud máte zájem si pořídit, já myslím, že absolutně neprohloupíte. Jak říkám, není to nic revolučního, ale je to určitě krok správným směrem, takže pokud jste delší dobu nehráli nějakou transport hru, já si myslím, že Transport Fever 2 je dobré rozhodnutí. Mějte se naprosto krásně a my se brzy uvidíme zase u další série.